vítám vás zpátky na mém kanále, doufám, že se všichni máte strašně dobře. A dneska jsem si pro vás připravila zase takové sedací video, není to tady vlog jako normálně, ale chtěla jsem vám dneska říct něco o tom, jak jsem učila Alexe na noční. Začnu asi tím, kolik Alexovi bylo. Byly mu teda necelé 2 roky, bylo mu myslím, že přesně 21 měsíců. A když jsme si s manželem teda řekli, nebo spíš já jsem o tom hodně přemýšlela, že bychom Alexe mohli začít učit na nočník. V různých příručkách a videích jsem se dozvěděla teda, že máte počkat na nějaké takové náznaky, že vám dítě vlastně dává najevo, že už nechce tu plenku mít, že opravdu chce chodit na nočník, že mu to třeba nějak vadí, což Alex vůbec neprojevoval a přijde mi, že mu to ani moc nevadí doteďka, protože pleny má stále na spaní. Co jsem si teda všimla, že když šel dělat číslo 2, že si někam zalezl a chtěl mít na to soukromí. To bylo asi tak jediný, co jsem si říkala, že by mohla naznačovat tomu, že je teda připravený na ročník. V Americe jsem si všimla, že hodně učí děti během 2,5–3 let, v Anglii to samé. A já jsem teda začala o něco dřív, ale obecně si myslím, že to je hodně individuální, každé dítě je jiné, každé dítě má jiné potřeby a vy jako rodič byste tedy měli pozorovat nějaké ty náznaky, nebo naopak, pokud na to ještě připravený není, tak opravdu do toho dítě nenutit, protože mu to jedině znechutíte a celý ten proces takhle můžete ještě prodloužit. Takže tohle to byla jediná věc, kterou jsem si všimla u nás. Jinak vůbec jsem teda nedala na rady okolí, někdo mi říkal, už by se měl učit na nočníky, já nevím, v 1,5 roku, někdo mi naopak říkal, že mám ještě počkat, já samozřejmě na to vůbec nedám, já znám své dítě nejlíp a vím, co je pro něj nejlepší a tudíž jsem počkala, až na to bude Alex připravený a stejně tak, až na to já budu připravená. K tomu samotnému nočníku. Tada, máme teda tenhle ten krásný Mickey Mouse nočník. Doufám, že to tam vidíte dobře. Takhle se odklopí, má tady Mickey Mouse Clubhouse, do toho dělá tenhle ten zvuk, když se spláchne, což se mu moc líbí. Je hrozně hezký, barevný, takže to dítě to trošičku přiměje, aby na ten záchod šlo teda, konkrétně na nočníček. Jediný, co je na tomhle z tom nočníku úplně šílený, je, že má vlastně tady tu část, jakoby toho sedátka, tady tu část, kde se vlastně čůrá kaká, a tady tu část ještě, která se potom dá dát i na normální záchod, aby tam dítě nespadlo. Tady teda potom je ta samotná věc, která se splachuje a dělá ten zvuk. To můžete odejmout a umýt to úplně celý. Takže tohle to mě ze začátku docela odradilo, protože jsem to a vlastně doteďka to musím věčně mejt. Hodně dlouho trvá, než se to usuší, takže to většinou potom utírám. Takže se to dá teda zavřít, no, takže to by bylo k tomu samotnému ročníku. My jsme mu potom koupili ještě jeden, pokud se koukáte na mé videa, tak by to tam někde mělo být. Označím vám to tady nahoře. Ale jak si zvyknul na tenhle ten nočníček, tak na ten druhý moc chodit nechtěl. Ten jsem potom sebou brala, když jsem jela do Prahy za mojí mámu a teď a nechala jsem ho tam. Stejně raději chodil na tenhle a chodí na ní do teďka. Tak k tomu samotnému učení, jak jsme tedy začali, jak už jsem zmínila, bylo mu 21 měsíců. Já jsem si koukala na spoustu videí a samozřejmě z předchozích zkušeností s dětmi vím, jak na to zhruba, ale koukala jsem se na nějaké nové metody, možná rychlejší, lepší, nějaké inovativní, takže jsem to hodně řešila, než jsem vlastně do toho šla. A nejvíc se mi líbila ta metoda 4 dnů. Já nevím, jestli někteří z vás už to znají, máte na to docela dost videí v angličtině teda. A je to taková metoda, že vlastně děcko by mělo pochopit chodit na nočník za 4 dny, což se mi zdála strašně krátká doba. Kor třeba na ty malé děti, co ještě nemluví, tolik nekomunikujou a neodpovídají. Ale chtěla jsem to vyzkoušet a je to ta metoda, že vlastně po tu dobu 4 dnů jste většinu času doma, ne teda pořád, my jsme chodili samozřejmě ven, ale většinu času jste doma, aby teda to dítě mohlo vykonat tu potřebu kdykoliv potřebuje, abyste ho tam posazovali a tak dále. První den tedy, co jsme dělali, bylo, že v bytě jsem pořádně zatopila, protože normálně tady máme kolem 21 stupňů, takže tady bylo kolem 25–26, aby Alexovi nebyla zima, takže jsem tady zatopila. Dala jsem mu tričko s dlouhým rukávem, ponožky a dole, vlastně od pasu dolů byl nahatej. A je to vlastně kvůli tomu, aby to dítě, když vykonalo tu potřebu a není zrovna na nočníku, aby to cítil, že mu něco vadí, že je mokrej a aby vlastně věděl, že už tam nemá tu plenku a uvědomoval si to. Takže takhle jsem to dělala první 2 dny. A ještě k tomu
Samozřejmě to dítě z začátku neví, že má chodit na nočník, takže jsem si na mobilu nastavila alarm a ten alarm mi zvonil každých 30 minut. A já jsem ho tam posazovala těch každých 30 minut, ať se mu chtělo na záchod nebo nechtělo, ale chtěla jsem, aby si vlastně v hlavě srovnal, že na ten záchod vlastně si jde sednout a má tam vykonat tu potřebu. Samozřejmě z začátku je to hrozně frustrující, většinou se to nepovede, ale to vás nesmí právě že odradit. Ten druhý den, bych řekla dopoledne, už mu to docela šlo. Byla jsem na něj hrozně pyšná, nejdřív teda chodil jenom čůrat samozřejmě, protože ještě nechápal, že tam má chodit i na číslo 2. Ale docela mu to začalo jít a ten druhý den večer, vždycky, když jsem ho tam posadila, tak už to udělal sám. Takže to jsem na ně byla hrozně pyšná a ani jsem si nemyslela, že to bude takhle rychle. A vzhledem k tomu, že vlastně Alex ještě nemluvil v tu dobu a nějak mi to neřekl, potřebu prostě čůrat, potřebu kakat, tak jsem to tak na něm musela trošičku vypozorovat a dávala jsem mu teda hodně pít. Ten třetí den nastává tedy čas, kdy mu dáte slípky nebo holčičce kalhotky. A v tenhle den třetí paradoxně budete mít nejvíc nehod. Protože vlastně jak tomu dítě nasadíte to spodní prádlo, tak má pocit, že tam je plenka nebo že tam má prostě něco, do čeho může čůrat a bude mít tudíž nejvíc nehod. A u nás to bylo taky takhle, protože Alex si myslel nejspíš, že má plenku a udělal to ten den opravdu asi 5x, takže budete věčně prát, vytírat a tak dále. Není to úplně ideální tohle co trénování, asi pokud máte doma koberce, my naštěstí máme doma jenom tenhle ten jeden koberec a nahoře, ale nahoře moc času netrávíme a jinak tady máme teda podlahu a dlažice, takže to bylo docela fajn, že to je takový snadný na udržbu, ale koberce samozřejmě potom musíte pracně čistit, takže to není úplně ideální. Kdyby jsme měli doma koberce úplně všude, tak možná zvolím trošičku jinou variantu, ale protože tomu tak není, tak tady to bylo pro nás super. Tak třetí a čtvrtý den, teda jak už jsem zmínila, tak spodní prádlo. Čtvrtý den už mu to opravdu šlo strašně dobře. A čím díl to vlastně děláte a čím díl ho teda učíte na ten nočník, tak tím to lepší je. Plenu jsme mu teda dávali na odpolední spánek a na noc samozřejmě, to nevydrží, ale teďka už mu dáváme teda taky na spaní. Odpolední spánek má jenom občas, ale většinou, když mu tu plenku dáme na odpoledne, tak je stejně suchá, takže to opravdu ty 2-3 hodiny vydrží i ve spánku. A přes noc bych řekla, že tu potřebu vykoná taky jednou, maximálně 2x a potom jde hned ráno, když vstane. Teďka teda momentálně mu jsou 2 roky, 2 měsíce, jsme teda bez plen, kromě toho spaní, chodíme s ním na nákupy, ven, prostě všechno bez plenky. Občas se stane, že vlastně jak jsme venku a Alex běhá a hýbou se mu střeva a tak dále, tak se mu chce většinou na číslo 2. Ale já už to na něm poznám. On se začne tak trošičku kroutit, ví tedy, že potřebuje, nemluví se mnou teda, ale většinou ke mně přiběhne, tak se na mě kouká trošičku jako panikaří, ale všechno v pohodě, když jsme doma, tak k tomu nočníčku přiběhne a protože nemáme zas tak velký byt, tak je to jednoduchý to poznat na něm, že vlastně přiběhne k tomu nočníčku, ale nesundává si ještě sám vlastně to prádlo a kalhoty, takže počká na mě, posadím ho, vykoná potřebu, jdeme. Úplně super. A není to takový ten typ, co by na tom nočníku teda seděl a trůnil, jako to dělají hodně rodiče, když jsem si všimla, že trénujou děcka, že je tam prostě posadí je před televizi, dají jim knížku a sedí tam děcka třeba 20-30 minut. A tohle to mimochodem ještě není úplně doporučovaný od doktoru, protože jak tam to dítě sedí vlastně a může třeba tlačit nějakou tu dobu, tak to není úplně zdravotně nejlepší volba, takže já jsem ho tam nedávala a i kdybych ho tam takhle chtěla dát, tak Alex by tam vůbec neseděl, to vím jistě, protože on se strašně nudí, je hrozně aktivní, chce běhat, takže okamžitě po tom, co vykoná tu potřebu, tak prostě letí pryč, nebaví ho to tam a koho by bavilo sedět na záchodě, že jo. Tak, co se týče cestování, tak mu taky nedáváme plenu a dáváme mu vlastně do sedačky tyhle ty přebalovací podložky. On to samozřejmě v té sedačce vydrží, ještě se nám nestalo, musím to zaklepat, že by udělal potřebu do sedačky, ale radši mu to tam dáváme, protože potom, kdyby samozřejmě se vyčůral, tak to bude v té sedačce. Musíte tu sedačku celou umýt, ten potah musíte vyprat a ještě musíte potom vyčistit tu sedačku vlastně pod tím v autě. Takže to by nebylo úplně ideální, takže raději mu tam dáváme tady tu podložku, kdyby tam třeba usnul a spal tam více jak 2-3 hodinky, tak aby se nic nestalo. A potom
jsme mu koupili tyhle ty Pampers Pants, určitě všichni znáte. Jsou to plenky, ale nejsou to takový ty klasický vlastně na ten suchý zip, ale jsou to tyhle ty nasazovací kalhotkový plenky a ty jsou úplně super na to trénování, protože když někam cestujete a nebo jdete na návštěvu k prarodičům a tak dále, tak abyste se nebáli, že to dítě vykoná potřebu, tak můžete pro jistotu dát tyhle si plenkový kalhotky, ale on vám to přesto, když už je zvyklý chodit na ten nočník nebo na záchod, tak vám je zvyklý to říct a vy mu to jenom stáhnete, vykoná potřebu a opět mu to natáhnete, kdyby náhodou. Takže tyhle jsou super, protože ty klasické plenky vlastně byste museli rozepínat, zapínat, musíte ho položit. Ve stoje se to špatně nasazuje, takže tyhle jsou úplně super a můžu je přidat doporučit. Jinak ještě bych vám dala teda pár tipů, jak na to samotné trénování. My pokaždé, když jsme mu ze začátku, když se mu povedlo vlastně vykonat tu potřebu do nočníčku, tak jsme mu dali kousek něčeho sladkého. Ať to bylo kousíček jenom čokolády, sušenky, nějaký bombonek nebo tak dále, aby vlastně dostal nějakou tu odměnu a spojil se to s tím, že pokud vykoná tu potřebu, že to je vlastně správně a dostane za to nějakou odměnu. Teďka už mu to samozřejmě nedáváme. Ale ze začátku to byla velká motivace, záleží na vás, co byste mu chtěli dát, nebo pokud vaše dítě má rádo třeba nálepky, tak mu za to můžete dát jednu nálepku, nebo cokoliv takového, ale aby si to vlastně spojil s tím, že to dělá dobře, že to je super a bude to vlastně dělat nadále a bude mít skvělou motivaci tam teda chodit a dělat tu potřebu na nočník a ne do kalhot. Druhá věc, kterou bych vám řekla, nezlobte se na své dítě, pokud tu potřebu nevykoná a vykoná to třeba někde jinde, protože každému dítě to trvá jinak dlouho, než to udělá a když ho budete zbytečně stresovat a třeba na něj křičet nebo mu nadávat, tak pro to dítě to bude hodně stresující a tudíž to bude demotivující tam chodit. Takže bych řekla, všechno řešte v klidu, opravdu říct mu teda samozřejmě, že tady to nedělá, že to musí udělat na toaletu nebo na nočníček a jedeme dál. A třetí tip, který pro vás mám, je, že nedávejte vlastně na ty rady okolí. Vy poznáte na svém dítěti, kdy je připravené a kdy jste vy i připravený, protože opravdu je to docela stresující i pro rodiče, je to strašný proces, je to spoustu praní, je to spoustu práce. Takže opravdu, až na to budete připraveni vy, tak jděte do toho a já vám strašně držím palce, doufám, že to všichni zvládnete. Ať už jste maminka malinkého miminka, nebo se teďka zrovna chystáte na to nočníčkování, tak to samozřejmě všechny děti časem pochopí a nemusíte se toho bát. Kdybyste se mě ještě na něco chtěli zeptat, týkající se tohohle tématu nebo čehokoliv jiného, tak můžete dolů v komentářích, já vám na všechny vaše dotazy odpovím. A to by bylo z dnešního videa všechno, mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj!